Pojď si se mnou udělat mou oblíbenou borůvkovo-banánovou matchu. Všechno začíná s právným výběrem matchy a já používám tohle ceremoniální od Robča matcha, která je naprosto výborná a jemňoučká. Tady se mazlím s drobenkou a snažím se jí vysvětlit, že mi tak trošku zavazí, ale víš co, tohle je prostě automaticky prohraná bitva, protože já jí nedokážu říct ne. A tak už tady společně připravujeme matchu. Nejdřív si do misky přes sítko odvážím přibližně 2 gramy matchy, který prosuju a dám si ohřívat vodu v konvici. Pak se přesunu na přípravu skleničky, kam si dám zhruba 30 gramů syrupu, záleží, jak to chceš mít sladký, no a potom led. Mně se zatím dovařila voda na 80 stupňů, takže si zaliju matchu a začínám metličkou míchat. Snažím se to dělat do takového cikcak tvaru, aby ta matcha byla fakt bez cucku, no a koukej na ní. Ta barva, ta pěna, slay. Teď už si jen od oka naliju mlíko do skleničky a zbývá matcha, což je vždycky jako největší boj. Každopádně tohle by mohla jít na Pornhub, protože tohle je pro mě matcha porno. Tak krásně světě zelená barva, jak se smíchá s tím mlíkem. No a teďka už jenom trošku zamíchám a dám vám i taste test, protože ta chuť mě nikdy nepřestane překvapovat. Chutnala i všem mým kamarádům, kteří ode mě ochutnali a to říkali, že nemají matchu rádi. A tu mou teď chtějí pravidelně.